Vratislav Hlásek, párový terapeut a odborník na výchovu a partnerské vztahy a také průkopník pěstounské péče v Česku. Dobrý den. Dobrý den. A také spoluautor téhle knížky, která se jmenuje Redesign rodiny pro 21. století. Dobrý den. Takže mě nejdřív zajímá, proč by měla rodina potřebovat redesign v tomhle století. Já bych jen můžu ještě malinko odbočit na začátku. Já nejsem průkopník pěstounské péče. To pěstounská péče na přechodnou dobu, to jenom vždycky se trošičku zaměňuje. Proč by měla mít rodina pro 21. století nějaký redesign? No, protože ty staré vzorce rodiny, které jsme podědili, například výchovu od našich rodičů, kteří zase získávali výchovu od svých rodičů, prostě nefungují. Kdyby fungovaly, tak se nám dneska rodí daleko víc dětí, tak se nám dneska rodiny nerozpadají a ten model by pokračoval a nepotřeboval by redesignovat. Rodiny se rozpadají, co já si pamatuju. To je, řekněme, nějakých jako 30 let, tak se mluví o tom, že 50% manželství a tedy asi pravděpodobně i rodin se rozpadá. Takže otázka, ten model nefunguje už dlouho. Jo, takhle. On už nefungoval ani ten předchozí takzvaný model takzvané tradiční rodiny. Aha. Ten se začal rozpadat někdy na konci 19. na začátku 20. století s tím, že se vlastně daleko víc podařilo ve společnosti vytvořit podmínky pro to, aby lidé mohli přežívat, aniž by byli na té rodině nějakým způsobem závislí. Aha. Odcházeli do měst, začali pracovat v továrnách, stali se vlastně samostatnými. Dneska bychom mohli říct single. Mm-hmm. Single je vlastně novinka historická. Ta vlastně v našem evolučním ani později kulturním vývoji nemá žádnou paralelu, podle který bychom se mohli nějak řídit. Je to v podstatě úplný novum. Znamená to, že oproti teda jako předchozím modelům, jakékoliv byly nebo jakkoliv si je můžeme popsat, tak teď fungování uvnitř rodiny funguje jinak? Nebo jako to běží jinak na základě jiných principů? Ono, když se pojádáte na to slovo rodina, tak je to poměrně komplexnější výraz, než si umíme představit. Vy řeknete rodina a myslíte tím sebe, manželku, dvě děti. Pak řeknete rodina a myslíte tím maminku, tatínka, strejdy, tety, s kterýma jste vyrůstal. V Rusku, když řeknete rodina, tak tím budou myslet celou Rus. Takže ten pojem rodina se u nás zúžil na něco, co se odborně nazývá nukleární rodina, nebo ta minimální. Dokonce až na tu úplně nejmenší možnou jednotku rodiny, a to je jeden rodič a jedno dítě. To je vlastně další dělení už vlastně není možné. Samotné dítě už není rodina a single člověk taky není rodina. Takže jsme to dobrali až na ten úplně nejmenší možný útvar. To je špatně nebo dobře? No, když se podíváte na demografickou křivku, tak ta odpověď je, pro někoho to bude dobře. Když my vymřem, tak zaplní uvolněnou ekologickou niku nějaký jiný kulturní živočišný druh. Takže ono dobře a špatně je relativní. Ale pro nás, pokud chceme, tak jediná naše budoucnost jsou děti. Všechno ostatní je budoucnost někoho jiného. Takže jestli to správně chápu, ta knížka by vlastně kromě jiného měla dát určitý návod na to, jak by ta rodina v 21. století měla fungovat tak, abychom nevymřeli. Mohla fungovat. Mohla, je to tedy jedna z možností. Takže ano, abychom nevymřeli, protože to, jak se předávají hodnoty, tak ty se předávají víceméně v prvních letech života člověka. Asi ve třech jsem několikrát četl. Dokonce, v těch úplně nejnižších. Takže když chceme předávat někomu naše hodnoty, daleko těžko přeučíme někoho, kdo přijde s jinými kulturními vzorci dodatečně, což je dnešní vlastně jediný způsob, jak se udržuje naše populace v takovém stavu, v jakém je, to je migrací. Ale hodnotové systémy, které chceme my předávat a které jsou vlastně dědictvím nás, naší kultury, naší představy o hodnotě lidského života, o tom, co to je být dobrý člověk, tak ty se předávají dětem v tom nejužším, nejmenším věku a postupně se utvrzují a posouvají. A ta metoda, jak jim je předat, tu je potřeba dneska výrazně změnit. Ta původní byla totiž strachová a s tou už dneska moc neobstojí. Jako strachová ve smyslu, budeš to dělat, jinak přijde trest. Tak. To nefunguje. To nefunguje, protože dneska už není za tím trestem ten nedostatek, ta bída, ten strach, který každou takovou trestající ruku musí provázet. Když není důvod,
se podřídit někomu, být s někým loajální, protože umím přežít sám, tak vlastně strachový působení přestává fungovat. A to je to, co jsem popisoval, že se stalo někdy na konci toho 19. na začátku 20. století. Tehdy naposled to bylo nějak redesignované. Jenom ale když to úplně osekáme, tak to strachové, to znamená, budeš to dělat nějak, jinak přijde trest, může být jako daleko subtilnější, protože to může být, uklidíš si pokoj, jinak dostaneš na zadek. Ale se, vlastně jsem se na to ptal, jestli to funguje. Můžete uplatnit jenom, dokud to dítě vlastně přeperete. Jakmile vás přeroste, tak s tímhletím strachem už jako nemůžete moc operovat. A to se dneska děje velmi brzo. Děti dospívají, rostou, fyzicky jsou dostatečně živené, takže mají všechny předpoklady k tomu, aby nás velmi rychle přerostly. Takže vyhrožovat silou už dneska vůbec se nevyplácí, není to úplně dobrý nástroj a ani naše společnost ho neuplatňuje jako ten hlavní motivátor. Takže už ani to, že by byly veřejné popravy, na kterých by se dalo vidět, jak to teda dopadá s těmi, kteří neposlouchají tatínka a maminku, tak už dneska taky za sebou. Ne, úplně nemáme ten příklad po ruce. Nemáme to, ty výhrušky.